Další blok, vlastně poslední blok naší konference. Přivítám zde Lenku Lindaurovou, která už od 90. let vlastně kontinuálně publikuje recenze a kritiky na současné výtvarné umění. A tahle ta soustavná činnost snad se zúročuje dlouhodobě. A jinak Lenka Lindaurová vedla cenu nebo společnost Jindřicha Chalupeckého a vlastně její počin je kniha Mezera, která mapovala současné umění od 90. let do roku 2014. Takže jí nyní předám slovo. Dobrý den, já jenom chci říct, že to nebude mít žádný obrázky. A vlastně je to takový spíš obecnější text, úplně se to nevztahuje k malbě, vztahuje se to vlastně k tomu, s čím já se setkávám ve své praxi dlouhodobě, s takovým určitým jako nepochopením současného umění a s takovým jako despektem, se kterým veřejnost k tomu umění přistupuje. Takže já se obávám, že jsou tady sami insideri, že to vlastně budu zase říkat někomu nesprávnému. Je to úryvek z mé chystané knihy, takže je to taková hodně osekaná první kapitola, takže jsou to spíše jenom takové náznaky, úvahy a spíše otázky než odpovědi. Ta knížka zatím má pracovní název Půlnoc umění a měla by vyjít letos nakladatelství Big Boss. Proč si nechceme rozumět? Jestliže západní psané dějiny umění nesledovaly jen vnitřní vývoj oboru, ale reflektovaly i diskuzi své současnosti, dá se říci, že české konzistorii se nic takového nepodařilo dodnes. To je jeden z důvodů, proč máme nyní se současným uměním problém, respektive diváci. Umění je tak trochu svébytným územím, na něž můžeme vstoupit za předpokladu, že se vzdálíme světu, v něm žijeme. Přesto je umění jako soběstačný a suverénní svět formou života, je paradoxní a rozporné, je politikum, je tím, co žijeme. Současné umění se údajně vzdálilo světu, v něm žijeme, ale také interpretacím civilizace, do níž patříme. Je umění pro všechny? Americký teoretik Donald Caspit se domníval, že vysoké umění si může svoji výlučnost podržet, že nikdy nebude určeno nejširšímu publiku, nikdy nebude možné je masově distribuovat. Jiní teoretici i umělci věřili, že umění lze zapojit do každodenního života všech. Současná internetová generace umělců to také tvrdí. Informační společnost přináší novou formu demokracie i v umění. Zároveň cynicky vyhlašuje aukci datových souborů a žádá nové modely uměleckého provozu. Přestože je výtvarné umění masově dostupné, nemá zdaleka takový ohlas jako jiná média. Pomalu můžeme sledovat, jak se rozrůstá armáda uměleckých výstupů, které neodpovídají tomu, co byli diváci schopni ještě po celé 20. století vídat v galeriích. Akceptovatelnost velké většiny těchto výstupů souvisí s generačním rozvrstvením. Relativně je snadno dostupné cokoliv a galerie po celém světě můžeme navštívit i virtuálně. Na druhou stranu se propastně rozbíhá rozdíl generační. Mentalita doby před 50 lety a nyní je radikálně odlišná. Zcela se proměnily modely spolupráce. Poprvé žijeme život, který bude v době naší smrti diametrálně odlišný od momentu našeho narození. Život, v němž nelze plánovat. V praxi vnímám, že pro naprostou většinu lidí je současné umění za hranicí akceptovatelnosti. Projekty zavěšování vizuálních informací na globalizovanou síť, prostupnost forem, žánrů a médií tak, že diváci nejsou schopni objekty identifikovat jako umění, ale i běžné výstavy v galeriích jsou nahlíženy s mnoha předsudky. Vedle této situace, ale v plné síle, existuje trh zaměřený převážně na předměty a markantně se zaměřuje na obchodování se značkami. Výlučnost současného umění totiž zřejmě nezavinila asociální strategie umělců a teoretiků umění. Spíše se v ní adekvátně projevuje sociální struktura, vyznačující se exkluzivitou profesionálních oborů a jejich jazyků a s ní související ztrátou homogenního ideového celku, jehož podmínkou kdysi bylo vzájemné porozumění umělce a společnosti. Dnešní umělec si se společností nerozumí. Měl by o porozumění usilovat on nebo společnost? Triviální otázka, ale v anketě by všichni odpověděli, že umělec. Používám některé citace, které pak budou někde v písemné formě, takže tím nebudu zdržovat. Jak mu porozumět?
souvisí nějak umění s životem? Lze je interpretovat pomocí naší reality? Je to jako pohádka o dobru a zlu, o pravdě a lži. Nenáhodou se o uměleckém díle mluví také jako o nastaveném zrcadle. Porozumět obrazu znamená jej uvidět. Musíme být ale správně postaveni. A naše postavení je dáno naším vztahem k pravdě. Chceme-li dílo interpretovat, musíme mít pravdu. Snaha o porozumění malířskému dílu je současně snahou o porozumění sobě samému, říkal jeden významný český teoretik. To by znamenalo, že i někteří teoretici a kritici nerozumí sami sobě. Zpátky k pohádce. Nikdo se nepodivuje nepřítomnosti logiky v pohádkách. Kvalitní pohádka je zajímavá nejen pro děti, ale i pro dospělé. Jak to, že pohádce rozumíme, když její příběh neodpovídá našim životním zkušenostem? To, čemu rozumíme, aniž by to odpovídalo zákonům racionálního myšlení, je její smysl. Smysl pohádky nám umožňuje porozumět sám sobě. Smysl je něco, co se vyjevuje skrze dění, co nelze hlásat nebo tvrdit, co nelze postavit před sebe na stůl. Nezdá se, že by současní umělci ve svých dílech vyjevovali jen ďábelské pravdy, v nichž porozumíme svému žití. Existují i blasfemické, podvratné pohádky. Někdy se smysl nevyjeví, je pouze spekulativně formulován. Existují dvě možnosti, proč si lidé myslí, že uměleckým dílům nerozumí. Buď se v nich opravdu jejich smysl neobjeví a dostáváme se k otázce, jaká jsou kritéria smyslu a kdo je určí, nebo jim podvědomně rozumět odmítáme. Naše představy o světě jsou rozvrácené, neumíme najít jeho smysl. Někdy jde v umění pouze o samotný proces jeho hledání, k němuž se z podstaty ani nemůžeme dobrat. Máme jen takovou kulturu, jakou si dnešními otázkami dokážeme osvojit. Mluvíme-li o smyslu, myslíme tím i hledání významu. Zdá se ale, že v 21. století jsme už rezignovali na hledání poslední konstitutivní roviny významu. Znamená to jít za horizont významu a hledat něco jen podle stop, formulovat aspoň ty nejdůležitější otázky. Současné umění má ambice zapojit se do masové kultury jako muzika nebo film. Přestože zachází se všemi atributy současného aktuálního světa a využívá strategie všem srozumitelné, nedokáže upoutat pozornost a dorozumět se s divákem. Divák od něj nežádá, aby ukazovalo na problémy světa a aktivovalo ho k činu. Touží být dojímán krásou a vytržen dovedností. Umění nemá odrážet realitu, má být iluzí. Od určitého okamžiku se umění stalo hermetické a nesrozumitelné, soudili někteří teoretici už na začátku 90. let. Prezentace umění divákovi se podle obecného mínění nekoná přímo, nýbrž přes teoretika a kurátora. Divák tak přihlíží fyzikálnímu pokusu, aniž by věděl, co se v něm děje. Jazyk umění je natolik komplikovaný, že divák je bezradný, touží po kráse, duchovnu a poselství. Ideální morální altruismus a vztažení k minulosti je důležitým stereotypem jednání českého národa, který stále funguje a udržuje i vztah umění k realitě v tomto čase a prostoru. Právě proto, že ovládnout realitu je tak obtížné, hrají roli morální normy znamenající zduchovnění. To je stále podvědomé kritérium. Od umění požadujeme cosi, co už dávno ztratilo. S realitou si víme rady čím dál tím méně, tak proč chceme, aby ji pro nás umění uchopilo, aby nám ukazovalo ztracené ráje. Komunikujeme skrze umění? Neexistuje univerzální kód, který bychom si mohli rozumět v moment pozorování světa a sebe sama, ačkoliv by za něj mohlo být považováno právě umění. Jestliže kdysi mohlo být jakýmsi klíčem, jímž otvíráme bránu univerza, dnes svojí komplikovanou povahou přesvědčuje publikum o spekulativní zašifrovanosti, kterou lze interpretovat mnoha nedůvěryhodnými způsoby. Diváci si nepřejí, aby se umění nedalo rozlišit od skutečnosti, aby splývalo s něčím, co mají spojeno s oškrivostí, jako hromada odpadků, nebo je nerozeznatelné od jejich vlastního obýváku. Současní umělci ale opravdu často produkují právě velmi lehce stravitelné umění, vycházející z popkultury, bez etické agendy, umění mluvící srozumitelnou řečí současného světa. Přesto se setkávají s nepochopením diváka. Požadavek komunikativnosti není pro umělce ani kurátory, jak víme, směrodatný.
Umění tedy není pro všechny, vyplývá z těchto úvah. Je tedy regulární pojem většinová kultura? Je k něčemu se jim ohánět? Je lepší už proto, že je pro všechny? Setkal jsem se s tím na jedné veřejné debatě, kde se ozval do výměny názorů mezi kritiky, umělci a kurátory dotčený laik, jenž si uzurpoval právo na své vlastní opravdové umění. Všichni na ní mají nárok, argumentoval, stejně jako třeba na svůj mateřský jazyk nebo lékařskou péči, a pořád dotíral dotazy, v čem spočívá hodnota umění. Souhlasím se všemi, kteří tvrdí, že umění je a bude elitní, není a nemůže být určeno všem. Pro všechny jsou lunaparky, ne výstavy. Bude ten, kdo nikdy nevešel za celý život do galerie, ochuzen? Ne. Ani já nebudu strádat tím, že jsem neviděla žádný fotbalový zápas. A přesto jsme si oba užili. Zabývám se ale tím, proč i v odborné komunitě existují tak rozporuplné názory na to, co je či není dobré umění a jak ho interpretovat širšímu publiku, nebo spíš jak o něm referovat. Všichni víme, že když vystoupíme z okruhu našeho geta, jsme pokaždé v opozici vůči všem. Nejen laici, ale i skuteční milovníci umění a diváci veřejnoprávní televize touží po informacích pro uvozovky degenerované pseudodědice Švabinského, Svolinského a Fily. A to jsou ti, kteří ty ostatní stejně smetou, říká jeden náš současný malíř. Kdo má pravdu? Pseudodědicové nebo ti druzí? Existují různé pravdy vedle sebe a jsou pro naši sebereflexi irelevantní? Dá se, že ti z druhého břehu jsou víc obráceni k minulosti, lpí na etických hodnotách a v umění vyžadují hloubku. My ostatní se zabýváme otázkou, proč jsou tyto otázky neadekvátní tomu, co žijeme. Neporozumění. Když jsme po několika letech svobody zjistili, že likvidace dřívějších překážek nám nepřinese pochopení vlastní identity, hledali jsme cestu z úzkého okruhu umělecké komunity k širšímu povědomí. Proto začaly pokusy o to dostat umění do veřejného prostoru. Teoretici se začali zamýšlet nad tím, proč současné umění má minimální ohlas. Zažila jsem ještě situaci v deníku, kdy se zprávy o výtvarném umění měly šanci dostat do konkurence ostatních kulturních zpráv. Přestože období 90. let bylo nabito výtvarnými akcemi, nepodařilo se zaujmout divákovou pozornost s aktivním porozuměním. Obraz, který nešokuje, nestojí za práci, říkal Duchamp. Nemyslel tím něco skandálního, spíš bychom to slovy Viléma Flussera pojmenovali jako otřes, děsivost nového, dílo dříve nečekané, redundantní. To diváky zaujme na základě nabídky bulvárních médií. Porozumění současnému umění nejenže nemůže být vázáno na společenský úzus. Nelze ho naučit ve škole, nelze ho předstírat, ale nenajdete ani jediného člověka, s kterým byste sdíleli stejné vidění. Všímám si toho, jak celkem přezíravě a sebejistě o něm uvažují lidé z jiných kulturních oborů, jak naivně bývá popisováno v literatuře nebo ve filmu. Básník Ivan Magor Jirous, který se ve výtvarném prostředí pohyboval a kunsthistorii vystudoval, odpověděl mimo jiné na otázku, zda je v dnešním umění něco, co ho oslovuje. Moc toho není, a hlavně už moc umění nesleduju s výjimkou několika přátel. To, co se většinou dneska v umění děje, různý ty odnože konceptualismu, to mi připadá naprosto zhovadilý. Pro média a vytrvalé kritiky projevů současného umění musí být posledních 20 let potvrzením jejich respektu k tomu, co se jim jakožto umění podsouvá. Zatímco první půlka 90. let byla charakteristická přítomností odborných názorů v médiích, protože svoboda tisku a slova se uskutečňovala zdola a intelektuály, později se už maštíroval jen podle konzumních písní. Někteří vzdělaní kulturní publicisté píší si pro přední deníky a týdeníky, mají o současném umění jasno. Cituji, jestliže dnes někdo vystaví hromadu smetí, nemůže mě přesvědčit o tom, že se jedná o umění. Rozkopuli to, bude to pořád jenom smetiště, ačkoliv tvůrce mě bude přesvědčovat o opaku a tvrdit o původním nahodilé spojení všech prvků jako výsledku své hlubinné intuice, citu a prožitku a bude se ukájet myšlenkou o sobě jako o nástroji božské vůle. Konec citace. Podle tohoto autora se citová vypravlost dnešní generace umělců odhaluje ve dvou kategoriích, které se prolínají. Kýč a postmoderní hnus. Recenzenti umění na nich parazitují a když si stěžují, že širší veřejnost umění ignoruje, vnímá to autor s rezervou a fandí těmto zdravým divákům, kteří přišli na to,
že císař je nahý a nehledají něco v ničem. Autor se dopouští ve svém článku několika paradoxů, které vypadají zdánlivě logicky. Bohužel podobné názory jsou víceméně obecně rozšířené. A to i v odborných institucích. Publikum je pro ně masa, kterou je potřeba podchytit víceméně konzumně za účelem finančního úspěchu nebo jako turistický potenciál. Už na konci 90. let jsme si stěžovali, že byl ukončen progresivní výstavní program Pražského hradu. Tenkrát tam vystavovali například Boltanský, Kossuth, Nič, Jetelová, Tyrell a tak dále. A že v tisku se nepíše o zahraničních výstavách, že jsme ztratili kontakt s osobnostmi zahraničního uměleckého provozu. Dnes, kdy jsme v evidentní izolaci globalizovaného uměleckého provozu, neexistují už ani média, kde by se o tom dalo napsat. Veřejnoprávní média předkládají divákům s naprostou samozřejmostí úplné blbosti. Urputně se věnují marginálním akcím, nejsou schopny ty důležité zprávy uvádět do kontextu a také naše chabá reprezentace směrem do zahraničí je úctyhodně vytrvalá. Po jednom rekordním prodeji Kubkovy abstraktní kompozice neváhal přední deník, který se stále považuje za seriózní, publikovat úvahu svého čtenáře, jež zajisté téměř věrně tlumočila i názor redakce. Čtenář se nejdříve vtipně svěřuje s postřehem, že vzorek látky, kterou je potaženo jeho nové žehlicí prkno, silně Kubku připomíná. Pak rozebírá počet hodin a dní, který tvorba obrazu malíři zabrala, a samotný akt malby nazývá rýsováním. Možná oprávněně se pak zamyslí nad tím, zda nejde při takovém prodeji jen o otáčení peněz. Jeho závěr však odpovídá jinému století. Citace. Jsou na světě, byli na světě a budou na světě malíři umělci, malíři mazalové a malíři natěrači. Já tímto dílem zařazuji pana Kubku mezi natěrače, jehož paskvil koupí většinou zbohatlí na myšlenci, svěřuje se pan Petr. Divák nerozumí umělci, ale ani umělec nemusí rozumět divákovi. Skupina Pondělí například se už před mnoha lety ve svém katalogu svěřila, že situace diváka před jejich díly je pro ně nepochopitelná a naprosto neznámá. Zároveň Pavel Humhal, jejich zakládající člen, vytvořil celou teorii o komunikaci umělce a diváka, které říkal Jasná zpráva, kterou definoval ironicky, protože věděl, že je jednostranná, a zároveň také vytvořil dílo, které se přímo jmenovalo Chci, aby mi lidé rozuměli. S ambivalencí pochopení, porozumění či komunikace pracovali mnozí kurátoři programově. Obava diváků z umění a jejich nedůvěra v ní byly tematizovány mnoha výstavami, například současný český kubismus. Na možnost naučit diváky komunikovat se současným uměním by se dala aplikovat teorie Jiřího Přibáně, vztahující se k situaci v multikulturní společnosti. Jde o umění překladu, v něm se něco z původního textu ztratí. Interpretace, pochopení díla se často diametrálně liší od původního záměru umění. Neexistuje platnost kolektivních mýtů, identitu najdeme v různorodosti. Hlavní metodou umění je nikdy nekončící zpochybňování jakýchkoliv pravidel a pravd. Při svém soukromém výzkumu stále narážím mezi lidmi mimo ghetto na téměř 100% nepochopení důvodu, proč umělci svá díla vytváří. Jeden vědec, člen Akademie věd, mě dokonce přesvědčoval, že umění už opravdu neexistuje. To, co dnešní umělci předkládají divákovi, přece evidentně uměním není. Vědí to oni a víme to i my. Kdy a jak umění skončilo, mi nedokázal vysvětlit. Bylo to však pro něj zcela zřejmé. Dnešní teorie umění považuje za pavědy. K rozeznání umění nám stačí údajně city a instinkty. Pokud se dnes umělec bere vážně, lépe řečeno považuje svou činnost za nezbytnou a smysluplnou, jeví se mu naše současné prostředí jako extrémně nepřátelské. A to nejen z hlediska nepochopení, ale i z pohledu ostré vizuální konkurence ze všech stran. Pozornost buzují jen projekty, které porušují zákon. Nezasvěcený úsudek může totiž obsahovat důležitou informaci. Nejsou vlastně všechny ty povrchní komentáře o dnešním umění a jeho zúžení na oblast společenského skandálu jenom výrazem bezradnosti a neschopnosti porozumět řeči experimentu, který postrádá jakýkoliv odkaz na krásu nebo estetický úžas, opět Jiří Přibáň. Zároveň platí, že současné umění vyčerpává svou nutnost poté, co jsme je shlédli. Pozice, kritéria a hodnocení. Jediným přijatelným kritériem hodnocení umění může být to, jak umělecká díla hovoří o naší dnešní situaci,
jak nám pomáhají se s ní vyrovnávat a porozumět sami sobě a jak předjímají směry budoucího vývoje. To napsal kdysi teoretik Radek Váňa. V 90. letech taková poznámka dávala smysl. Dnes se nám zdá, jak říká Bělohradský, že naše budoucnost se na nás vykašlala. Umělecká tvorba se ale vždycky vztahuje k naší přítomné situaci a to by vysvětlovalo, proč je pro diváky i tvůrce těžko srozumitelná. Diskuze i dosavadní vývoj ukazují, že sociální pozice umění jsou zachovány nezměněny. Na práci se současným uměním mnozí rezignovali a ti, co se mu věnují, přijali jakousi okrajovou marginální pozici nebo spíš pozici alternativní, jako by existovalo něco jako hlavní proud, k němu se lze vztahovat. Nic takového ale neexistuje. Status uměleckého díla se změnil. Na to musí přistoupit všichni, kteří žijí v přítomnosti. Smysl díla vyplývá z jeho užití. To už tvrdil Duchamp a proto dnes můžeme mluvit o kultuře užití. Smysl umění může vyplývat ze smyslu, který mu přičítá umělec, stejně jako ze způsobu, jakým je užito. Rozvádí starou teorii užití Boriot. Možná by k lepšímu povědomí a umění stačilo, aby se laický divák smířil s tím, že uměleckým dílem může být vše od myšlenky přes obraz a sochu až k bojkotu automobilového průmyslu. Divák ale nechce přistoupit na myšlenku, že uměním je všechno to, co je za ně uznáno uměleckým světem. Zavání to pro něj manipulací. Rozumění se tím tak pohybuje v kruhu. Smysl celku chápeme skrze jeho části a tím rozumíme ve světle celku, kde se září jasněji. V díle klasiků, cituje Bělohradský antické rétory. Na tomto příkladu si představme, že smysl jednoho díla osvětlí až kontext, vlastně jeho užití. Jedno jediné dílo na základě prostředí, v němž ho potkáme, může vést k pochopení něčeho, co autor sám ani nedohlédl. V různých kontextech může měnit svůj smysl. Zdálo by se, že vztah k umění dělí společnost na dvě jasné části. To pro něj znamená, že pokud je každý umělec a každá myšlenka umění, není umění ničím, je jen podvodnou hrou. Ta druhá brání zuby nechty všechny umělecké projevy za každou cenu, snad jen proto, že jsou v nebezpečném oslabení. V této dichotomii nejsme schopni dobrat se nějakých hodnotových kritérií. Ovšem například Jiří Přibáň nás varuje před odmítavými názory. Přihlouplé soudy bychom neměli s přezíravým gestem zavrhovat. Má pravdu, když říká, že všechny ty povrchní názory jsou vlastně jen bezradností, důkazem toho, že nepochopíme řeč umění, které postrádá pro nás rozumitelnou estetickou stránku. Přibáň na to má nepřekvapivou odpověď. Umělec musí být schopen zpochybnit převládající představy o naší realitě, aniž by nás chtěl vpustit do jejich lepších světů. Dílo vždycky trvá jen do té doby, kdy je žádáno, potřebováno, chtěno či rozuměno. Vytváří ho diváci, říká Duchamp. Dnes si však divák nemůže zvyknout na to, že nepřistupuje pouze k hotovému artefaktu, ale že se po něm chce, aby rozuměl i procesu, protože i o ten jde často víc než o výstup. Ale nemůže to znamenat, že nechtěné dílo neexistuje. Otázku, zda tohle je ještě umění, slýcháváme permanentně při menším celé 20. století až dodnes. Pro teoretiky nic překvapivého. Stalo se jen to, že kdysi se snažili tuto otázku zodpovídat a dnes mají za to, že před námi stojí mnohem zajímavější problémy. Americký filozof Arthur Danto míní, že propast mezi uměleckými díly a věcmi samotnými je mnohem zajímavější než to, co najdeme na jejich okrajích. Umělecké dílo má stejnou strukturu jako metafora, tvrdí Danto. Proto nemůže být nikdy jeho popis adekvátní tomu, co samo dílo vyzařuje. Absence hodnotového arbitra, neexistence konsekventní kritiky, diskuzí, separace lokací a osobností, zášti a závisti, neochota spolupracovat, ale i nedostatek sebevědomí a nekulturnost establishmentu způsobují, že není ani možné najít jasnější platformu, aspoň jakýsi pevnější rámec uvažování o současném umění. Co se změnilo v 21. století? Závažnost, jakou se dosud k umění přistupovalo. Tento posvátný odstup už neexistuje, jen nostalgie po něm. Potřebujeme mít umění na piedestalu, potřebujeme zachovat si k němu úctu jako nějaké opravdu velmi speciální činnosti, dané jen nikomu. Se svatozáří chceme k umělcům zhlížet, ale najednou to není možné. Umělci házejí obrazy do přehrady,
vaří bezdomovcům, kálejí v galerii, intervenují nebo dokonce apropriují. Neexistuje jedna historie, ale několik souběžných. Něco se stalo. Stále vnímáme určitou dvoupólovost v přístupu k současnému umění. Ačkoliv by si někteří teoretici mohli myslet, že už to bylo navždy vyřešeno. Pořád musíme počítat se dvěma souběžnými názory. Tím aktuálním a stále otevřeným a tím konzervativním, v němž platí pravdy o autonomii umění. Umění je nejlepší, když slouží jen samo sobě a ne nějakým jiným účelům. To znamená, když je vytvořeno a oceňováno jako umění a ne něco jiného. To byla citace. Tato strana tvrdí, že jako umění byly legitimizovány věci, které do něj nepatří, a umění nemůže řešit jiné problémy než estetické. Poměrně dost vzdělaných lidí sdílí názor, že morální selhání a neschopnost činit estetické soudy probíhají paralelně. Něco se muselo stát, když v ghettu panuje ale jiná nálada. Teď si uvědomuju, že trošku mluvím jako starší generace a že možná je to příliš skeptické. Děkuju. Tak já moc děkuju za příspěvek a otevřu diskuzi. Jestli někdo má už nyní nějaký dotaz. Žádnou ruku zatím nevidím, takže toho využiju. Já bych se chtěla, já nevím, jestli je to dotaz totiž úplně, ale já mám takový jako občas pocit, že vlastně současnost je tekutá a jako změna mezi minulostí, přítomností, budoucností se děje neustále a strašně rychle vlastně. A porozumění vůbec světu jako takovému je pro nás dost abstraktní. A vlastně, jestliže současné umění nějakým způsobem vypovídá o současném stavu věcí, tak jak můžeme rozumět současnému umění, pokud nerozumíme světu? Teď jakoby kdo z nás jako rozumí všem dějům, jak věci jsou možné? Je to vlastně ty pochody, že na internetu nebo vůbec, když jdeme do bankomatu a vybíráme si peníze, tak vlastně jak se to stane, že nakonec máme ty virtuální peníze v rukou? A současnému světu podle mě my moc nerozumíme a to jsme třeba vzdělaná nějaká vrstva obyvatel a chceme po těch jiných, kdo úplně nejsou vzdělaný v umění, tak se snažíme, aby vlastně se tomu vyrovnali a rozuměli současnému umění. A vlastně jestli už ten problém jako není někde jinde, že jsme jako sami vzdálení té realitě. Já si myslím, ale že to umění se už po celé 20. století, jak z dějin víme, s tím neporozuměním setkávalo. Jo? Že to není jenom současná situace, že vždycky vyvolávalo nějakou takovou reakci odmítavou. Ale já vždycky uvádím takový příklad, jako proč jiná média s tím zdaleka jako nemají takový problém, že prostě třeba hudba nebo film nebo i divadlo a i literatura, že jsou daleko masovější a daleko líp jako konzumovaný než to výtvarné umění. Já se pořád setkávám se spoustou lidí, kteří skutečně prostě do galerie vůbec nevstoupí. Ale možná jako nechci úplně oporovat, ale ta literatura i ta hudba má svoji populární stránku, takovou tu přístupnou, když toto výtvarné umění tu podbízivou, tu jednoduchou, tu líbivou, úplně jako si nehýčká. My nemáme ty umělce, ty malíře, kteří jsou těmi popstar, nebo jako byli, Česko hledá superidol, nebo co to bylo, tak tam byli malíři, ale nemluvíme o nich jako o současném umění. Že? Ale ty se lidem líbily, těm rozuměli všichni. Tak to je otázka, protože i v tom popu může být dobrá věc a špatná věc. Teď, jako když se budeme potom bavit v nějakém širším kontextu, protože bychom asi nechtěli říkat, kdo je tady pop a kdo ne, ale když se podíváme jako do zahraničního umění, tak je zřejmý, kdo už je dneska pop, jo? A přesto jako ty věci jsou kvalitní. Tak má tady ještě někdo názor na současný stav umění? Tak jestli ne, tak to tady uzavřeme.
Děkujeme Lence. A já poprosím Tomáše Lahodu. Dobrý den. Já jsem byl osloven nebo pozván asi z toho důvodu, abych trošku řekl něco o jednom z témat, které bylo vytýčeno tady tím seminářem. A to jde tedy o autorství a apropriaci, a to asi z toho důvodu, že se tyto dva prvky vyskytují v řadě mých sérií. Já bych stručně jenom prošel některé z nich. Předem upozorním, že vlastně moje tvorba se stává z různých sérií, které jsou od sebe dost odlišné, takže když jsou viděny v celku, tak to vypadá, že jsou vlastně od jiných autorů. A série, které tady budu ukazovat, vlastně spíš jde o různé druhy apropriace a dotknu se také autorství, které není v některých z nich jenom moje. První série se jmenuje Dumb Paintings, anglicky dumb znamená překladu něco jako němé obrazy, ale je v tom určitá slovní hříčka, protože to zároveň znamená hloupé nebo blbé obrazy. V této sérii vlastně jde o apropriaci televizního signálu bez dekodéru. To znamená vlastně obraz, který je rušen tím, že nemáme přístup, že nemáme dekodér, který by ty informace rozkódoval. Takže z toho vznikají vlastně takové vyprázdněné semi-abstraktní obrazy, kde ta informace už téměř žádná není a zbyl jen nějaký šum a nějaké zbytky po grafické zbytky, když třeba se zvyšuje hlas, tak na těch různých monitorech se objevují třeba ty pruhy dole nebo prázdné zbytky vlastně po textech. Tady je další příklad, kde ještě částečně je teda čitelný text, ale není dokončen. Další série je série krajin. Mě vlastně zajímalo téma krajiny a mě zajímají různá témata, klasická, tradiční témata, ale vlastně jsem nevěděl, jak to téma uchopit a jak vlastně vůbec namalovat krajinu, protože jsem neměl důvod k tomu ji nějakým způsobem namalovat a navíc jsem nevěděl, jak. Ale zajímalo by mě to, jestli vůbec bych přišel na to nějakým způsobem se k té krajině vztahovat. Mě jinak jako celkem nezajímá jít do krajiny a v krajině malovat nějakou skutečnou krajinu. Takže vlastně tato série vznikla až po určité době a takovým momentem iniciačním byla konference, která byla v Německu, kde tématem této konference byl konec malby. A já jsem vlastně na základě toho vytvořil novou sérii obrazů těchto krajin, které jsou vlastně apropriacemi krajin z malých kalendářů černobílých, které jistě znáte, jsou to takový ty áčka, který stojí vždycky na stole, že jo, obracejí si ty listy. A to byl kalendář exotických krajin, který vlastně já jsem převzal z toho kalendáře, téměř do puntíku jsem je vlastně ale přemaloval. A do těch krajin jsem vložil zase citáty apropriované, vlastně vytržené z kontextu z té konference, kde se hovořilo o konci malby. Takže ta krajina se stala vlastně jenom jakousi stafáží diskurzu o konci malby. Nešlo vůbec o zobrazení nějaké konkrétní krajiny, jak ta krajina vypadá, ale byla vlastně ta krajina byla jenom kulisou
tohoto kulturního diskurzu týkajícího se umění. Takže ty texty nebo ty věty vytržené byly umístěné do té krajiny v malé bublině, jako z komiksu, a byly tak malé, že vlastně na první i možná i na druhý pohled tam byly těžko k nalezení nebo nebyly vůbec vidět. Mnozí diváci vlastně často tu krajinu přešli a vůbec si nevšimli, že tam ten text nebo ta věta někde je zakomponovaná. Další sérií byla série menších obrazů, byla nazvaná Modely a šlo vlastně o jistou reakci na takový utopistický model skupiny Kobra, kteří se zajímali o dětskou kresbu a považovali ji vlastně, nebo snažili se použít spontánní kresby a spontánního výrazu s tím, že jakoby si představovali, že se tím dostanou do kontaktu s nějakým přímým podvědomím. A já jsem vlastně teda aproprioval kresby dětské čmáranice mé dcery, které byly samozřejmě udělané fixama na malý papíry. A já jsem je vlastně akademickou pomalou metodou vlastně kopíroval, jako se kopírují mistrovská díla. Takže dlouhotrvajícím procesem jsem vlastně zvětšoval tyhle ty abstraktní kresbičky, které měly fungovat jako modely abstraktního expresionismu. Jako, že bychom podle toho mohli udělat abstraktní obrazy podle těch modelů. Další sérii, kde jsem použil apropriaci černobílých reprodukcí Claude Moneta. Ta série se jmenuje Poslední Monet a vlastně vznikla v jednom týdnu, kdy jsem byl na prázdninách, ale bylo tam špatný počasí, já jsem s sebou měl knížku o Monetovi, takže nic jiného mi nezbylo, než být pořád zavřený doma, protože lilo do ošklivý počasí. A já jsem si tou knížkou listoval a tam bylo plno černobílých reprodukcí, což mi přišlo jako zcela absurdní, že by mělo něco jakoby vypovídat, když se jedná o impresionistický projekt, který je vlastně založen na barvě. Takže ty černobílé reprodukce mi přišly jako zcela nový obrazy, které fungují úplně jinak a mají úplně jiný náboj než ty barevné impresionistické monitorové obrazy. Takže jsem je vlastně převzal a jako ad absurdum jsem vytvořil sérii monochromních obrazů podle monetových reprodukcí a jako bych vlastně tím také nějakým způsobem dovedl do konce ten jeho, protože jak víte, on měl vadu očí, když byl starý, tak díky té vadě viděl určité barvy jinak, nebo některé neviděl vůbec, proto ty poslední obrazy jsou taky jako trošku jinak barevný než ta jeho předchozí. Takže vlastně já jsem vytvořil jakoby poslední monetový obrazy, kdy už by jakoby viděl černobíle jenom. Tady to je druhá verze těch monetových obrazů, které jsou zase dovedený ad absurdum úplným rozkladem na takovýhle jenom jednoduchý barevný škály. A zase ten způsob vycházel z toho pobytu týdenního, kdy vedle toho, že nebylo co dělat a že jsem se teda prohlížel do nekonečna tu knížku, tak jsme tam hráli lodě, nebo jak se to jmenuje, že jak se vyplňou čtverečky těma křížkama, takže ty pak vlastně se staly, nebo ten způsob se pak stal základem toho, jak vznikly tyhle ty obrazy. Úplně primitivně, vlastně jenom křížkováním. Další série se jmenuje Virtuality a vychází z obrazu François Boucheria
a vlastně z určitý virtuální reality jeho obrazu, kde se vyskytují tito andílci, kteří samozřejmě nepochází z reálného světa. A vlastně ty obrazy nebo ty scenérie mi přišly jakoby jakási kombinace reálného a virtuálního, tím, že se tam celkem samozřejmě objevuje něco, co je virtuální. A já jsem pak teda vytvořil nové kompozice, složené z těch puty, z těch andílků, a vždycky jeden z nich má na sobě tu helmu virtuální reality. Ty ostatní samozřejmě nevědí, co on vidí, snaží se ho vrátit do toho reálného světa a on vidí svět zcela jiný. To je série žánrové obrázky, kde jsou zase apropriovány různé scénky nebo scenérie z běžného života. Jednak tady na tom, v této instalaci to byly obrázky z pornočasopisů a pak obrázky psíků, koček a podobně. A ke všem těm vlastně přemalovaných scénkách byly zase dodány texty úplně z jiného kontextu, které zase všechny pojednávaly. To bylo z té stejné konference jako tam ty krajiny o konci malby a vlastně vždycky každá ta běžná scénka tam má nějaký filozofickou větu nebo text, který se zabývá tímto problémem, jako kdyby to byla běžná praxe v každodenním životě. Další série se jmenuje Ad Paintings, od slova advertisement, ad, nebo reklama. A to byl projekt, který jsem vlastně dělal se svou malou dcerou, která byla ještě jako malé dítě. A začal jsem to vlastně jako společný projekt nás dvou, kdy jsem vždycky otevřel časopis nějaký trendový, kde byly vlastně přes polovinu obsahu těch časopisů jsou většinou reklamy. A nejvíc reklam, ještě z těch reklam, jsou reklamy na parfémy nebo reklamy na různé accessories, to znamená módní doplňky. A tato série teda vychází z reklam na parfémy, každý ten obraz má název podle určitého existujícího parfému. Reklamy na parfémy vlastně jako na něco, co je efemérní, co vyprchá, co vlastně nezůstane dlouho. A ten projekt vlastně spočíval v tom, že já jsem udělal svoji verzi té reklamy a dcera měla udělat svoji verzi. A já jsem pak ty dvě verze spojil do série těchto obrazů. Mě na tom zajímalo vlastně to různé vidění stejné věci. Navíc ta moje dcera někdy namalovala něco, co tam vůbec nebylo, nebo já jsem to tam vůbec neviděl, ale to mě nevadilo, já jsem to tam jako použil. A navíc se stala při kopírování jedné z těch reklam, když jsem si to xeroxoval, tak se stala chyba, při tom, kdy ten xerox vlastně jel a kopíroval, tak já jsem s tím nechtěně pohnul a tím vznikly tyto deformace, které já jsem vlastně potom použil a maloval jsem tyhle ty deformované modelky, které vždycky tu reklamu nějakým způsobem doprovází. A v tomto případě jsem oslovil svého souseda tenkrát, že jsme měli ateliér vedle sebe v Karlíně, Vladimíra Skrepla, kdy jsem mu dal vlastně začatý obraz z této série, aby na tom pokračoval. Nic jsem mu moc neřekl, jenom jsem mu to dal, aby jestli by měl chuť svým způsobem to nějakým způsobem se na tom participovat nebo jako něco přidat svého. On to udělal, pak mi to vrátil. A já jsem pak to ještě dal, protože to už moje dcera byla mezi tím uplynulo mnoho let, už byla
větší, takže jsem nechal pak ještě své dceře dodělat tu poslední vrstvu těma flakónama. Takže vlastně tady jsou, jsme tady tři autoři, ale de facto jsem autorem já, protože já jsem to inicioval a přijal jsem ty změny, nebo to, co s tím stane, protože to bylo v podstatě součástí toho projektu, chyby nebo nečekané vidění stejné věci. Myslím, že ještě Vladimír jeden má, že? Nedodělený. Já nevím. To se nějak vytratilo. To už je přemluvaný, ano. A poslední projekt je projekt, který jsem vlastně zastupoval jako kurátor. Jde o americkou výtvarnici Louise Mott, která vlastně principem její práce spočívá na jedné větě, které řekl Andy Warhol, který se vyjádřil v tom smyslu, že nikdy jsem nechápal, proč, když umřete, by věci nemohly pokračovat dál. Prostě jen zmizíte a věci jdou dál, jen už tam nejste. A Louise Mott teda to vzala doslovně a apropriuje Warholův styl a tvoří vlastně nové obrazy, nové motivy, které by možná Andy Warhol mohl použít, nebo které by namaloval, kdyby ještě žil. Takže ona vlastně jakoby jeho prodloužená ruka pokračuje v jeho tvorbě, apropriuje jeho styl. Tady jsou příklady apropriace fotografie Stieglitze, na pozadí tapety Pilulek. Tady vidíme sérii obrazů Andy Warhola Velikonoční vajíčka. Proto ty pilulky vlastně podle Louise Mott byly na snadě jako jedním z možných témat, který by mohl udělat. Tady je série obrazů fotografie, vlastně apropriace fotografie Alfreda Stieglitze. A posledním motivem na této výstavě od Louise Mott byl motiv copyrightu. Ten obraz se jmenuje Copyright Copy, to znamená kopie copyrightu. A zase proveden v nesčetných variacích, v nesčetných barevných kombinacích ve stylu Andy Warhola. Takže apropriací copyrightu bych skončil. Děkuji. Děkujeme. Já jsem vlastně na začátku neuvedla, že Tomáš Lahoda je pedagogem. Prvně učil v Dánsku na FAVU, nyní v Pardubicích. A chtěla jsem se zeptat na nějaký dotaz. My jsme trochu přetáhli. Ale jeden dotaz by se odpovědět mohl. Tak bych se zeptala, když si vybíráš ta díla, která budeš přemalovat, tak přece jenom velkou změnu uděláš většinou v barevnosti nebo nějaký autorský vklad. Jsem tam vždycky viděla, že vlastně tady ta Louise se úplně ztratila v tom Warholovi, jakože opravdu se snaží pokračovat jako on. Ale myslím, že ty máš svůj vlastní malířský styl, nebo že já ho tam vidím, ale možná se mýlím. No, malířský styl, já nevím, tam v těch předešlých sériích bylo vidět, že jsou trošku jiný, že jo. Každá je, jakoby vyžaduje svou formu podle toho, jako co je obsahem. Jako malířský styl, já jsem neukazoval všechny své série, ale mám jich víc, které teda nejsou, kde se apropriace neprojevuje, ale ty jsou zase úplně jiný, i malířsky, nebo jakoby stylově.
Takže jako ta formální stránka stylová si myslím, že není nějak typicky, že by se nedá mluvit o typický mojí formální, jako by formálním stylu, jo? Že spíš ta forma vždycky je podřízená tomu obsahu. Já nevím, jako, jestli jsi to tak myslela. No. Myslela jsem, že tam vlastně přidáváš ještě trochu víc, než jenom čistá apropriace, že tam vždycky je nějaká jakoby přidaná hodnota nebo nějaký vtípek jsem tam viděla, ale... No jo, tak ano, jako já, tak já, že jo, přejímám, apropriuji, jako beru si někdy celou věc, někdy jenom částečně, že jo, jako ty andílky vlastně vytrhávám z toho kontextu těch scenérií a tvořím scenéry nové a přidávám tomu jinou ještě, že jo, tu virtualitu, která ovšem referuje jakoby k té virtuální realitě toho Bouchera. Samozřejmě, že i ten pak to vytržení třeba u těch krajin nebo u těch žánrových obrázků, že jo, tam je apropriace nějakých motivů a pak textů, které jsou spojený a vlastně nejdou dohromady, nebo jsou jakoby, tím vzniká jako nějaká nová vrstva nebo nový, jiná poloha, než by to bylo jenom převzatý. Tak jo, děkuju. A jestli někomu se neurodil dotaz, tak bych poprosila našeho posledního mluvčího Petra Duba. Je tu? Tak já ještě řeknu k Petru Dubovi, že absolvoval FAVU u Václava Ztratila, ale byl také na VŠUP u profesorů, teda na FAVU byl u Kvíčely, Majnéra Veselého. A že se angažuje, nebo ne, je to ještě tak, že jsi předsedou spolku Skutek? Přihlášky jsou tamhle někde vzadu, takže spolkovým předsedou stále jsem, ale já bych rád ty dvě funkce dneska nemíchal dohromady, protože dneska tady budu trošku tnout do bolestivých míst, takže si tu svoji funkci odpustím. Zároveň vás tímto zdravím, vím, že už je to úplně jako šílený tady potom celý dnu sedět a poslouchat, tak na vás budu dělat opičky a vy se můžete smát a být trošku uvolněný. A vzhledem k tomu, že Michal Novotný řekl hodně z toho, o čem jsem tady chtěl mluvit já, tak já ten svůj příspěvek taky přečtu, proto abych nepoužíval tu dialektu, kterou používal on, ale přistoupil jsem k tématu z poněkud jiné perspektivy. A pak vám tady nakonec pustím pár těch obrázků, které následují za tímhle slajdem. Malba na smetišti internetu. Stavební kámen této konference je sympaticky, ale nebezpečně naivně nabarven růžovou barvou zájmu společně zkoumaného tématu současná malba. Osobně jsem přesvědčen, že v podmínkách domácího uměleckého provozu nedovedeme terminologicky najít shodu ani na tom, co dnes míníme pod pojmem malba, na to, co znamená pojem malba současná. Odcházet dnes proto budeme nejpravděpodobněji s pocitem, že se někteří zúčastnili, ale nikdo nezvítězil. Zatímco zahraniční odborná literatura zažila od nástupu konceptualismu všechny konce a smrti malby v přímém přenosu a především bezprostřední kritické reflexi, domácí knihy, podobně jako současná kritika na téma malby, mlčí prakticky dodnes. V kontextu virilovské doby se lze navíc jen těžko ptát po sametném pojmu současnost jinak než výhradně filozofickým způsobem. Dlouhodobě pak platí i fakt, že i přes zjevnou agonii postkonceptuálního umění, jež zvolna sublimuje do postinternetových forem a nově objeveného frenzy uměleckého trhu, dávno nehraje zásadní roli, komplikujeme-li tento paradox termíny, jako je malba postmoderní, expandovaná, konceptuální, či dokonce rétoricky komická malba z přesahy. Jestliže pojmy jako abstraktní nebo figurální před dvěma či třemi dekádami putovaly v teoretických výkladech malby, co by zavedené konstanty, kryptokapitalismus a životní perspektiva generace nuly se nezávisle na sobě podařilo škrtnout teorii umění 20. století a následně poslat Klementa Greenberga na smetiště dějin. V době, kdy se umělecky definujeme podle příslušnosti ke svému sociálnímu či marketingovému kapitálu
a volíme tak mezi designovým kmenem Nike nebo vybraným hudebním segmentem, se jak se opravdu nezdá nezbytně nutné budovat objektivní aparát toho, co je a co už není dobrá malba, natož jaká je její současná role. Malba už není a nemůže být pomalým médiem, protože čas přestal existovat. Společně hledíme do naleštěných mezinárodních časopisů s pocitem globálního pochopení, scrollujeme nekonečnými stránkami mezinárodních blogů, sdílíme arci zprávy na sociálních sítích, mažeme desítky elektronických pozvánek. Podobně u Hranoti hledíme na fenomén Martina Friče, jež v domácích podmínkách degradoval umění na sérii rozmazaných společenských eventů. Fričův svět amatérské fotografie, který ve chvíli svého průběhu nic neznamená, a přesto je obsesivně dokumentován, digitalizován, publikován, rychle zkonzumován a obratem zapomenut pro nový sociální zážitek, z nás udělal diváky vlastní tvorby. Milníkem v tomto procesu už není objevování v pravém slova smyslu, protože vše originální přece již objeveno bylo, podstatné je komunikovat s ostatními diváky. Co to je institut diváka? Pardon, tady má jako přestávku. Divák je podle dnes již bezpečně citovanějšího zdroje, než je práce Michala Foucaulta, osoba, která se dívá, přitom se od pozorovaného dění, aktivně neúčastní. Cituji, obvykle sleduje nějaké předem připravené nebo očekávané představení v divadle, v kině, na koncertě, v televizi nebo sportovní zápas. Pokud osoba sleduje nějaké spontánní, přírodní nebo společenské děje, bývá označována jako pozorovatel. Ve věci současného umění a diváka malbu nevymíluje, se nemůže alma mater všech vědomostí Wikipedie mýlit více. Současné umění lační po pozornosti diváka více než kdykoliv předtím a dělá z něj aktivního participanta vlastního vnitřního souboje. Nezáleží na tom, zdali se udržujete jako student nebo pedagog v čistě akademickém dialogu, tvoříte-li v České Lípě po celodenní kácení v lese, nebo popílíte-li nikdy nekončící láhev mate v přízemí hipsterského orka. V jistém ohledu je dokonce jedno, lamentujete-li nad komoditou malby. Dávno nevadí, když používáte kostrbatě osvojený umělecký slovník, poté, co jste přestali prodávat luxusní kabelky a z vašeho botoxového obličeje tak plyne jeden inzitní nesmysl za druhým ve snaze vysvětlit, ale především pak zprostředkovat prodej momentálně nabízeného obrazu. Jistě ovšem nejde pouze o ekonomiku celého procesu. Tvůrci potřebují diváky, učitelé registru uměleckých výkonů, galerie návštěvníky, granty příjemce a složenky za pronájmy bílých kostek nikoho, kdo je zaplatí. My všichni na každý pád potřebujeme diváka minimálně pro legitimizaci smyslu veřejné existence naší společenské role. Fetiš návštěvnosti či fetiš pozornosti můžeme následně dělit do dalších diváckých kategorií, jako je účastník, pozorovatel, svědek nebo obecenstvo. Teď ke kategoriím účastník, obecenstvo a svědci grafitovi. Je v skutku zábavné pozorovat, že současné malířské manifesty mají zjevně krátké nohy. I přes vehementní pozvání organizátorů v dnešním panelu nesedí nikdo ze 40 autorů pro vládní manifestu realismu, ani nikdo ze skupiny Black Hole Generation, která se retrográdní manifestu osobitě, ale přesto adolescentně vymezila. V přeneseném slova smyslu tak obě skupiny vyklezí pole další kategorie klání o současnou malbu, tedy účastníkům uměleckého provozu. Účastníkem bychom mohli pravděpodobně nazvat i někoho, kdo sám patrně nepochází z uměleckých kruhů, ale v oblasti umění zahlédl dostatečně svůdné lákadlo k ovládání nevzdělaných mas a způsob, jak výrazně posílit svou společenskou pozici či pornograficky profitovat na něčem, o čem je dlouhodobě známo, že je jednou z nejvýnosnějších komodit na světě. Účastníci nepřehlednutelně formují nové obecenstvo. Na ulici tak činí akrylovými spreji a ve spojení s milovníky umění skrze brutální mediální masáže hrazené za utržené peníze z prodeje kabelek pak formují nové publikum. Účastníci neváhají pro objevenou vášní používat marketingových pojmů, jako je styl, klient, výroba, lifestyle, design, trendy, pseudoodborníci a cituji, zamindrákovaní oni a dobře oblečení my. Obecenstvo je šedá psychologická masa, o které si akademici i umělci myslí,
že je na světě jaksi navíc, ale přesto by automaticky měla věnovat zájem o současné umění, potažmo současné malbě. I přesto je třeba být k obecenstvu kritickým, protože představuje nebezpečnou zónu zužovanou vlivem degenerované společnosti ekonomického diktátu. Do té doby, kdy obecenstvo platí skrze své daně za kulturu, lze jej zachraňovat od šedi života i proti jeho vůli. Platí-li za podobný zážitek z vlastního zájmu a v podstatě nejméně nebezpečná kategorie sběratel, rozbliká se červený alarm třídního boje a je třeba zakročit programovým setrváním výhradně v institucionálním provozu státu. Celý proces lze nezávisle pozorovat nebo naopak přísežně dosvědčit jeho nespochybnitelný charakter. Zde se patrně dostáváme nejen k roli pozorovatele a svědka, ale obloukem i k roli kurátorů a teoretiků malby. Jenže z těch se díky bohu nebo bohužel stali kurátoři a teoretici umění, nikoli výhradně teoretici malby. Jakub Stejskal v reakci na výše zmíněný manifest realismu tvrdí, že, cituji, předpoklad jakési široké veřejnosti, která je přirozeným horizontem dosahu velkého umění, je projevem vulgární sociologie stejně tak, jako projevem vulgární kulturologie předpoklad společnosti jako monolitu, která se vyjadřuje skrze umění. Produkovat umění znamená mimo jiné tvořit autoritativní objekty či události. Podle Stejskala každé umělecké dílo bez výjimky je objektem, který se nárokuje pozornost a tak se zjednává autoritu, úspěšně či nikoliv. Dosah tohoto nároku a jeho naplnění je ovšem věcí mnoha proměnných a nerozumí se samo sebou, že by současné umění mělo za každých okolností usilovat o co nejširší dosah své autority u takzvané širší veřejnosti. A to i s ohledem na jeho politický potenciál. Konec citace. Jakub Stejskal na této konferenci mě osobně chybí, ale rozhodně méně než Václav Hájek, Tomáš Pospíšil nebo například Mel Mikuláštík. I přesto je mi jeho příspěvek Make Art Great Again blízkým a celé znění jeho textu považuji za definicí milník diváka. Vězněním pojmu milník je ovšem třeba vnímat i v jeho potenciální záměně se slovem mílka. Současná malba totiž nezažívá o moc větší krizi společenské identity než současné umění jako celek, ale o tom až někdy příště. A já vám tady proklikám ty obrázky, které jsem vám nechtěl pouštět za sebou, protože byste nevěnovali pozornost tomu, co říkám. Tohle je můj oblíbený kousek od Jarka Matuly, Art Fighters, a mě vždycky přijde zajímavý přemýšlet o tom, jestli je to skupina, která bojuje za umění, nebo která v rámci umění bojuje proti sobě. Nemluvilo se tady moc o cenách, já nevím, co vidíte vy, ale tohle je z posledního Artmixu. Myslím, že ta citace, on byl jako malíř velice úspěšný, ale nikdy nezískal žádnou cenu, je trochu symptomatická pro ten statut, o který se tady přetahujeme dneska. A pak se můžeme bavit o významu třeba této ceny. Můžeme se bavit o tom, když cenu začne sponzorovat label jako je Max Mara, co se děje. Pak můžeme přemýšlet o tom, jestli třeba se nedá vyhrát nějaká pivní cena. To všechno se odehrává v rámci nějakého úzusu Art Weeku nebo různých společenských eventů tohoto typu. Jenomže on je taky London Fashion Week, Prague Design Week, pak je Food Porn Awards, což je taková cena za já ani nevím co, ale ve skutečnosti existuje i Art Porn Week, tak vidíte, že v těch logách už se člověk začíná trošku ztrácet a ten statut toho, co by mělo být exkluzivní, nebo jak se to má chovat, se poněkud vytrácí. A pak tady máme jako společenskou večeři, u které vidíte abstraktní malbu. V průběhu filmu se začíná situace poněkud komplikovat. A tady už dost explicitně je vidět to, že jako autor ne vždycky zacházíte s důsledkem toho, kde se dílo utrhne, nebo v jakém kontextu bývá prezentováno. A aby jsme byli korektní, tak můžeme diskuzi trošku odlehčit. Ale to by nesmělo být ateliéru Pavla Ondračky na FAVu. Vznik tržní hodnoty uměleckého díla Jakub Horňáček 18.00, Tracy Man, Milan Slák, obraz Barbara Onan, nevím, kdo znáte, kdo ne.
Jonathan Yeo. Tady už můžeme vidět, že ta figurativní malba má taky celou řadu niancí. Tady jsme zpátky u toho, kdo se jak dobře oblíká nebo neoblíká. A další titulek, který byl jako hodně používaný v rámci masových médiích, přitom rozkrývat o objem nebo obsah domácí malby. A pak můžete taky ráno po tomhle článku vyrazit na kreativní snídani. A pokud někdo dostáváte pětkrát týdně z galerie kritiku e-maily, tak mě zaujal ten poslední. A to, co vy nevidíte, protože to tady vychází špatně, tak paní doktorka Čeháková referuje o tom, jak byla epopej v Japonsku úspěšná a za číslem 200 000 diváků uvádí značku, která se běžně uvádí u částek korun, což mi přijde docela půvabný, jak se dá vlastně takovýhle číselný údaj rovnou převést na ekonomický výkon. Já jsem tady někde zahlíd Marka. Někdy bývá složitý, když umělci ke své práci i mluví. Na druhou stranu těch projevů v mediálním prostoru je celá řada. A je určitě lepší, když umělci mluví o své práci, než když mluví o tom, jaké nosí tenisky. Tohle je věc, kterou mám moc rád, od Tomáše Vaňka, tou vrtačkou sundavá grafity z Nosavského mostu. Tady je krásná galerijní situace. A pak taková poznámka k tomu, co je vlastně ta současnost. To je moje oblíbené dílo, kdy to končím. A tady tu fotografii jsem měl v době, kdy tenhle pán umřel na Facebooku a měla asi 2 lajky na té titulní stránce oproti celý řadě jiných kravin, protože ji málo kdo pozná. Nižší forma malby je podmalba, Václav Ztratil. Pak vidíte, že se s malbou dá v komerčním provozu zacházet různým způsobem. Měli jsme tady otázku sběratelů. Umělec, který nemluví anglicky, není umělcem, to už tak docela neplatí. Kupředu k realismu. Jeden ze starších Marxů na české scéně. A pak je tady další obraz v interiéru. Zombie formalism, ten jsme tady taky dneska diskutovali. Mimochodem k těm pojmům existuje celá řada zahraničních textů, který vůbec nestojí za čtení. Černá 2.0, takový výrobek, který je teďka hrozně u malířů in, stojí 11 liber a 99 centů. Martin Lukáč na Instagramu. A což je docela vtipný, protože tohle probíhalo v tranzitu, jestli se nepletu. Pak jsou to stránky Martina Lukáče, tady s tím logem Želvy Ninja. To, kdybyste nikdo neznal, odkud to pochází. Takhle to vypadá, když se to natáčí celý. Doufám, že vidíte ten titulek nahoře. Pak tady máme manifest, ve kterém Nintendo jebat pravdu. A tohle to, myslím, že by mohlo být motto a poslední slide této konference. Pokud byste se chtěli dozvědět nějak jako víc rozumů z mý produkce, tak na mých stránkách můžete stáhnout tuto knížku, která vešla 3 roky zpátky na FAVu. A já se vrátím k tomuhle slajdu. Děkuji za pozornost. Děkujeme moc Petrovi. A já jsem se chtěla zeptat na dotazy. Radši, ne, chci říct radši vy, protože já už jsem popletla Petrovi úvod a opravdu mám docela vygumováno, ale moc děkuju, že si nás trochu probral a že si vlastně vrátil do hry ty manifesty, o které jsme přišli tím, že realisté se nezhodli, jestli vystoupit nebo nevystoupit sovětští a stejně tak teda Black Hole Generation. Tak to je ta druhá strana skupin a manifestů Krátký život anebo Nezhody. A řek nějaký dotaz přece jen? Nebo
Malina. Jenom taková technická poznámka, jak jsi tam měl nějaký ten pornofilm, tak jedna z těch pornohvězd se jako svůj koníček maluje. Jsem tu problematiku neskoumal tak do hloubky, ale děkuju. Ne, já jsem byl na jednom takovým obskurním veletrhu a tam byla taková hezká holka, jeden Slovák říká, hele, a fotil jí a měla tam obrázky takový jako Davida Bowieho, graficky zpracovanýho a nějaký tisky a on potom mi asi měsíc poté psal na Facebooku, hele, zjistil jsem, kdo to je a je to asi 10. nejsledovanější pornohvězda Ameriky. Slibuju, že si to doplním. Někdo dotaz? Poslední? Tak děkujeme Petrovi. Tak jenom k té nenávisti malby, já myslím, že jsme zvali ještě mnohem víc lidí a očividně vlastně ta touha vůbec o malbě mluvit je mnohem nižší, než o malbě poslouchat. Takže se to možná i projeví na nějakém programu. Nicméně my máme malbu stále rádi i po dnešku. A doufám, že to tak zůstane. A já jsem moc ráda, že jste se všichni zúčastnili, že jste s námi vydrželi až takhle do konce. Jestli budete mít chuť, náladu a ještě malbu nezatratíte zcela, tak vás veme na komentovanou prohlídku ještě tady výstavy. Pokud na to budeme mít všichni sílu, nebo jenom na nějaké lehké přátelské setkání. Můžeme se rovnou zeptat, kdo by chtěl jít se ještě podívat na výstavu. Protože jestli jsou to třeba jenom dva lidi, tak... Ale my tu budeme. My stejně musíme uklidit, takže můžeme i na výstavu. Kdyby byl zájem, kdyby ne, tak to pochopíme. A jak říkám, jsme moc rádi, že jste tady s námi byli a těšíme se snad příště, snad ve stejně hojném počtu někdy za pár let. A záznam z konference by se měl objevit na Artichoke TV a snad bude i sborník ve formě PDF. To není jisté, ale pracuje se na tom. A tak zveme pak, když tak ke zhlédnutí a děkujeme za spolupráci. Díky moc.